Ty se tam nezabila. A jak jsi to zjistil? A já koukám do tu chvíli a vidím, že se u ní něco leskne hromada. Koukám, že to je hlouhenku, že to je v rybě. Jo. Tak jsi na to měla jednoduchý. Jo. Jen se dívej, no. Na ty nohy se snad ani nemůže postavit, na ty brouzy. Jen se dívej, brouzku. To nemá zamotaný. Je. Nepomůžeme mu. Ne. To jsou špejhle, že bys je mohl snad zlomit. No má to jak ty teda. No, hrozný hnáty, že? No úplně špejhle. Pojď sem. Mámo. No jen se dívej. Flori, neboj se. Florinko. No. No je člověče, že? Je hubenej. No už má normální hřívu. Vy jste šikulky malí. Já ho nevidím teď na hlavičku.